Divizní fotbalisté FC Vsetín zahájili přípravu na ligové jaro. V pátek 9. února hostili na umělém trávníku třetiligové družstvo z Valašského Meziříčí. V dresu Vsetína se představila posila Jaroslav Foltín, který bojoval za třetiligové Otrokovice, Naňák z Brumova a Bublák. Utkání bylo bohaté na gólové příležitosti, hrálo se nahoru dolu. Jako první otevřel ve 43. minutě skóre Vsetín. Meziříčí dokázalo v 58. minutě vyrovnat, ale byli to opět domácí, kteří si vzali vedení zpět. Psala se 72. minuta a stav byl 2-1. Pět minut před koncem padl třetí gól domácích. Hosté stihli pouze korigovat stav a FC Vsetín tak porazil TJ Valašské Meziříčí 3-2. Další domácí přípravný zápas odehraje Vsetín 22. února proti Viktorii Přerov. Utkání se hraje na umělé trávě.